Dámy a pánové, vítejte v našem dalším tanečním videokurzu. Dnes se budeme věnovat standardnímu tanci foxtrot. Quickstep a slow foxtrot jsou jeho rychlejší a pomalejší variace. My v tanečním kurzu se věnujeme té střední verzi na 4 doby foxtrot. Jedná se o standardní tanec, to znamená, že pán stojí čelem ke stěně a jeho partnerka zády. Tento tanec se počítá na 4 doby a každá doba jeden krok. Pán začíná levou dopředu, partnerka pravou a dozadu. Levá, pravá, do strany přísun a dozadu je to samé. Zas pán levou, partnerka pravou. Levá, pravá, stranou a přísun. Takže zopakujeme si to ještě jednou. Pán levou dopředu, partnerka pravou dozadu. Raz, dva, stranou, přísun. Raz, dva, stranou a přísun. Foxtrot je tanec standardní, proto k němu také patří standardní držení. Standardní držení u foxtrotu je úplně stejné jako u tance waltz, který jsme si ukazovali z jedné předcházejících lekcí. Nyní tedy pán začíná levou dopředu, partnerka pravou dozadu. Krok, krok, stranou, přísun, krok, krok, stranou, přísun. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Levá, pravá, do strany, levá, pravá, zastavit. A nyní si to můžeme zkusit s hudbou. Here I